Nazdárek, tady Monika, dobro, ti vydá prostě vlog, pičo, nevím, vole, už moje. A dneska prostě bude rally, radounská rally, prostě dám to na YouTube, proto teď natáčím, tady se mnou Pepa z Depa, Dramatistos, tady Petr, čau. A ještě asi za hodinku se za námi zastaví super tyčinka, jo, tohle je salámeček, jo, to je salámeček. Pepa z Depa a za nám se zastaví super tyčinka. A pak pojedeme jakoby k nám, dáme si tam věci, protože kluci u mě spí, že jo? A pojedeme na to rally se kouknout, najdeme si tam nějaký nejlepší místo, už mám nějaký vyhlídlý, tak by tam mohlo být docela dobrý. Samozřejmě nikdo nás to nebude otravovat. Až na pořadatele a asi 100 lidí. Jo, přesně tak. Tak jo, mějte se a zdar. To je mental. To je náš čtvrtý bod, super tyčinka. Máš smůlu, už tam jsi na kameře. A teď už tady jel první uzavírací vůz, takže asi tak půl hodinky a začne závod. Natočím možná i předjezdce bych mohl a pak ten závod už prostě bude dobrý. Tak jo. Mama, jsou v hubě. On se bojí super tyčinka, že jo. Tak, já to pojď, vysokot. A tam je salámeček. Tady je, vole, ten Pepa z Depa, jak jsem říkal, tyjo, pozadním, porci, ej! A tady je ten super tyčinka. Stejně budeš na tom, že nejsem. První předjezdec. Je to pohoda. Tak jak se vám mohl líbit předjezdec první? Je dobrý. No, jako mohl smikovat, no. Mohl, no. Co ty potřebuješ? Mohl to zrychnout. Tak pardon, salámečku, je to pohoda. Počkej, Pepečka, to jsou ty mimo závod, jo? Prej, to jsou předjezdy. Prej, Kuba, to je prostě. Kámo? Ten pojede jako kráva. Je to trošičku kráva. Někde je? Jo, už jede. To je fakt výhodná. To se tady dosky směračte prostě. Jo, už jede. Už je tady. To není Škodovka. Radunská rally 2018, skoro začíná. Ty krávo, ten je felý. Jo, to je ta 120, oši. No, tak je to Škodovka. Teď teda na kanál jmenuje se Salam SRO, nebo jak se jmenuješ? Jo, Salam SRO, tak on teda taky na YouTube, to radounská rally. Men to, no to radši já nebudu, blbl, to jste neslyšeli, to jsou nějaký bonbony škurvený. To není Škodovka, ti říkám, kamaráde. To už je závod. To už je to klinické plonsko. No ještě přijde zvěc. Pávo. Jo, teď ještě pojedou 3-0. Teď ještě pojedou 3-0, borci. To jsou pod 0, tak to bude zase skoro. To je druhá nula. Ty krávo. Renault. Já řeknu, že to bude zase skoro. Renault Cruel Sport. Ty vole, to bude nějaká pěkná převodovička. Ty pičo. Ty vole, hele. Subaru Impreza, vole. Starší. Subaru Impreza. Tak jo, tohle byly předjezdy a zahaluje to tady žito, nebo co to je? Ještě jednou, super tyčinka. Pepa zde pady 8756 a salámeček, který vám dám do popisku, jmenuje se Salam SRO, jo? Já tam mám taky video. A na Instagramu se jmenuje salámeček.cz, nebo tak nějak prostě. Tak kde už se pojede ten závod, my se nudíme, takže i Honza se nudí. Začíná závod. Subaru. Subaru. Ne, Mitsubishi Lancer Evo. Ty vole, ten si to krosí? Ten to felí. Ty píčo, kamaráde. Ty krám, hle. Mitsubishi Lancer Evo. Kapelka. Tak ten si to felí ještě víc. Tak jasný, jo. Ne, to bude další Subaru? Jo. Subaru, Impreza. Borci, to jsou rány, vole. Ty pičo. Wow. Mitsubishi.
vlastně nevím, co to bylo. Hoši, co to bylo? Nebylo. Nějaký snímky potřebuji. Už to felí, už to felí. Ty se tady toho nebojí, ty vole. Ne, tak je to, člověče. To je ta starší. Jede, jede, trabant, jede, trabant. No ty jsi jaký trabant, ty vole. Vyši, vyši. To je Subaru. Ty vole. Ujítlo mu to. Přijel tam. Ne, to je Subaru. Jo, ukládaj. Jo, jo, jo. Ty vole, hoši. Subaru. To je Subaru, je to Subaru, je to Subaru. To byl ten Subaru. To se ukládá. Ale mohli by udělat nějaký radonský Tokyo drift. Radonský Tokyo drift, vole. Ty pičo. Ty vole. Ty krás. Hezky červený kamarád. Ty krávo. To nebyla škodovka. Ty jsi taky škodovka, ty vole, mi to. Už to felí, už to felí. Mitsubishi. Brzdíš. A to máš před plným volem driftem. Ty vole, tady přibrzdí. Ale? Subaru. Má fakt luxus, má luxusní přeba. Já nevím, to je Tomáš. Jo. Ford Sierra? Nevím. Tyba, to bude asi nějaký Subaru nebo Mitsubishi. To nebude, vole, to má malý Subaru. Mitsubishi to říká. Žádný stupní, jakože za benzín? No, no jako za gumy, za benzín, za motor ničíš. Převodovku musíš měnit. Ne. Co byš? Lence. Lexus je čínský, ne? Už to chalí, už to chalí. To bude Subaru? To nebude Subaru. Vy co byš? Nážou drifty, tak může. Ty vole, to už bude co jinýho. Oktávka, ty vole, konečně auto. Ty vole. Ty vole, hoši. Ty krám. Fábka. Jsem si natáčel. Nejelo. Ty vole, hoši. Jo, to je Renault. Ty vole, ale on měl zvedlý kolo, hoši. Zvedlý kolo. Ty král. Budeme odsuzovat za to vodkačo. Ano, tady jedou hezky. Jo, celkem hezky, ne? Ale jinak, když nejsou vyměný, jak jsou vyměný. Ty krávo, hoši. Není. To je co si? Ty vole, to by nějaká škodovka určitě. Ne, tak ne. Ne. Seat. To bude Seat. Seat. Točím, točím, točím. Ty vole, Felcka. Felga, ty vole. To je stroj. Přesně stroj na závěr. Tak jo, doufám, že se to video líbilo, dejte like, odběr, co nejzlídnutí prostě chceme, že jo, hoši? Koukněte se i na to moje video. Tisíc zlídnutí, sdílejte to. Koukněte se na to moje video. Co nejvíc sdílet, jo, budu moc rád. Tak, zdar.